Haló, pane. Pane. Zdravím vás. Můžu s váma udělat jen takový rozhovor, takovou anketa, víte. Natáčím takové videoklipy a chtěl jsem se zeptat, co děláte, já tak různě. Můžu s váma třeba teďka trávit chviličku času. Vím, že jdete do fitness, tak já jdu taky, tak jestli bychom, jinak já jsem Martin. Jestli bychom mohli prostě pokecat o životě a tak, chci slyšet třeba tvůj názor, tady se budem týká, já jsem Martin teda. Tak pojď. Tak pojď. Díky. Máš pernamentku nebo? Nárok. Nárok, jo? Kluci už jsou tady, tak... Co dneska pojedeš za cvik? Domů. Asi snad. Pesička. Výcvik. Co ty? Já si dám asi prsa. Prsa jedu dneska. Dobrá, tak to můžeme dát spolu. Dobře. Čau, čau. No. Začínám prostě být to, učím se dělat schválně takové blbosti a dívat se na lidi a prostě vymazat z hlavy to, co si o mě myslí. No. Prostě naučit se, aby mi nezáleželo na názoru ostatních lidí, ale na to mě. A myslíš, že tě tady tahle myšlenka nebo tahle věc posune někam dál? Myslím, že... Proč jsi vůbec začal trénovat? Jako cvičit? Cvičit? No. Bych něco pro sebe udělal. Co bych se doma... Cítíš se lépe, když jako cvičíš? Cítím se tak, že se můžu tady v tom fitku vybouřit. Můžu prostě veškerou přebytečnou energii prostě, z toho bych šel za někým, zmátil, tak přijdu do fitka. No. Zahuším si žádné energie. A k tomu pro sebe něco dá. Jako když jsi byl jsi bitkař dávno, nebo jak to bylo? No, tak ne, že jsem byl bitkař, ale měl jsem k tomu sklony. No. Mě to tak, že strašně chytalo k tomu, aby jsem prostě někoho chtěl zbýt, ale našel jsem si toto. Úplně zahřaté. No. Dobrý zlejk, to bude kuku a kosa, 55 minut. A odkud vůbec jsi jako? O, to zátak, kdy. Odkud? Ne, tady vzode. Vzode, jo? Myslím. Tak si dáme takovou zadřevačku trošku. Chceš pomoct přidržet, nebo? No, zatím, no,